Hlad, znásilňování, pohřbívání mrtvých, práce v úranových dolech. Do sovětských pracovních a koncentračních táborů Věru Sosnárovou deportovali v jejich 14 letech. Domů se vrátila po 20 letech. O svém utrpení mohla mluvit bez obav až po mnoha desítkách let. Musela jsem podepsat, že nikdy neprozradím, co jsem v Rusku viděla a co jsem prožila. Vyhrožovali mi, že jinak jsem do 24 hodin v Gulagu zpátky. Doma mě pak 30 roků hlídala STB. Objasňovala Věra Sosnárová z Ondrovic na Jižní Moravě, proč svou krutou minulost tajila. První muž mé maminky byl československý legionář. Bojoval v Rusku, kde se pak dostal do zajetí. Tady potkal mou maminku. Bylo jí 14 let, když s ním utekla do Československa. Měli spolu jednu dceru, já se sestrou jsme ale už z jejího vztahu s dalším partnerem. Začíná smutné vyprávění. I po 60 letech si pamatovala ulici, ve které s matkou a s opět let mladší sestrou žila do svých 14 let. Bydleli jsme v Brně Slatině v ulici Šmilovského. Právě sem 17. května 1945 bez jakéhokoliv varování přišli dva čeští a dva ruští důstojníci. Řekli jen, jdom, Nevěděli jsme ani jedna absolutně proč. Nic jsme si nesměli vzít. Posadili nás do gázíka a jeli jsme do Brna na sovětskou komandaturu. Pořád jsme si mysleli, že nás pustí, ale oni sbírali víc a víc lidí, vzpomíná Věra Sosnarová. Více než stovku zajatců pak hnali z Brna do Mikulova pěšky. V Mikulově vězně naložili na vojenská auta. Vezli je do Bratislavy, do Budavešti. Poslední cesta do Bytčákem vedla z Bukurešti na Sibiř. Dokonce jsem tehdy měla příležitost utéct. Jeden z vojáků mě během zastávky poslal ke studni provodu. Dostávali jsme jenom kousek chleba, tak jsem chtěla sestře natrhat ze stromu trochu višní. Zdržela jsem se a vlak se rozjel. A já blázen jsem za ním tak utíkala. Dodnes toho lituju. Kdybych jen věděla, že nás vezou do takového pekla. Dodala a sevřela ruce v pěst. V září po čtyřech měsících strasti plné cesty dorazila s další tisícovkou vězňů různých národností na Sibiř. Pořád jsme nevěděli, co jsme udělali a proč tu jsme. Já jsem se rusky nikdy neučila a matka už za 40 let zapomněla. Neměli jsme se jak zeptat a stejně by s námi nikdo nemluvil. Až po mnoha dalších letech se dozvěděli, že matka svým útěkem ze Sovětského svazu a navíc legionářem zradila svou vlast. Maminka Věry Sasnárové u Gulagu žila jen pár měsíců. 6. ledna jsme ji se sestrou našli ležet mrtvou v kaluži krve. Nevíme, co se stalo. Vojáci se k nám chovali jako hovada. Nezajímalo je, jestli je vám 14 nebo 10 let. Co potřebovali, to nám udělali. Mohli jsme křičet, jak jsme chtěli. Byla zima a tak jsme maminku dali do pytle a zahrabali do sněhu. Pohřbít jsme ji mohli až z Popsala konce brutálních násilňování, která byla v Gulagu na každodenním pořádku a jemu zřejmě podlehla i její maminka. Nechci už na to vzpomínat, tak strašně mě to i po těch letech bolí, říkala a z očí drobné ženy kanuly slzy. Žila v chatrných dřevěných chýších se stovkami lidí. Spala na pytli vycpaném listím. V té zimě jich řál jen tenký hadr. Byli jsme plné vší. Měli jsme tyfus. Denní příděl jídla byl 250 gramů chleba a malá nabíračka z boršče. borště. Místo vody jsme měli sníh. Místo oblečení jsme si kolem sebe opásali kus drsného pytle a svázali ho provazem. Do dřeváků jsme si dávali suchou hořčici. Ta totiž pálila dostatečně, aby nám nohy v mrazu neumrzly. Po třech letech byla i se sestrou převezena do pracovních táborů na Ural, byla jsem v uranových dolech, zlatých dolech, ve slévárně, dělala jsem asbest. Byla to práce pro chlapy a my dělali 15 hodin denně. Mysleli jsme jen na to, kde se dostat k jídlu, kde je jaká kopřiva, lebeda nebo zmrzlý brambor, vyprávěla ohladu. Kvůli němu zhubla na 37 kg tělesné váhy. Za Stalina se k nám rusové v Gulazí chovali hrozně agresivně. Nahnali například lidi do stodoly, Zavřeli a zapálili. Ten křik upalovaných byl strašný. A každý den to, nebo i něco horšího, mohlo potkat nás. Jen jsem prosila panu Marii, ať nás z toho pekla už vysvobodí. Ke smrti věře Sosnárové opravdu často chyběl jen krůček. Jindy třeba přivezli konvice plné vodky. Vybrali vězně a těm vodku nalévali. Nám dali za úkol kopat velké jámy. Nevěděli jsme proč. Zjistili jsme to ráno. Všude byly hromady mrtvých. Oni jim totiž do té vodky přidali arzen. Těla museli sbírat a házet do jam. Jeden mladíčký Polák mě chytil za ruku, když jsme ho táhli. A říkám, hlídači, on živoj, živoj! Ten ale dal samopal a strašně mě začal mlátit. Půl roku jsem se nemohla hýbat, jak jsem byla polámaná. Popisovala a vyhrnula ruka v svetru. Na paži měla širokou jizvu táhnoucí se po celém jejím obvodu. Tehdy na Urale a na Sibiři zahynuli miliony lidí. Hitler byl strašné zvíře, ale to, co byl Stalin, to se ani nedá žádným jménem nazvat. V 60. letech nastal zlom, když se k moci dostal Nikita Sergejevič Hruščov. V závodě se k nám začali chovat lépe. Dostali jsme lepší bydlení. Prosili jsme, ať nám dovolí vrátit se domů do Československa. Plukovník nám ale řekl, že už posílil tři žádosti a že nás naše vláda nechce. Co jsme udělali? A pro tuto zemi jsem 20 let plakala a modlila se k pánu bohu. Překvapivě věře Sosnárové její sestře tehdy pomohl předseda jednoho z ruských kolchozů. Měl družbu se Znojmem, tak jsem napsala dopis předsedovi Znojemského JZD a čekali jsme. Za další čtyři roky v roce 1964 jim přišlo vstupní výzum domů. To už nám ale úředníci říkali, ať nejezdíme, že jsme v Rusku tolik let, že už bude lepší život, že dostaneme byt. A co prý nás Československu čeká? Ale mě to tak strašně táhlo domů. Nic nebylo víc, než se vrátit. Radostí jsem nad výzem plakala a nedala na rady, že ani nevím, co mě doma čeká a že tam žádný med za komunismu není. Ve Znojmě ji přijali jako levnou pracovní sílu do JZD. Měli jsme deset let pracovat za 500 korun na měsíc. Pro lidi jsme ale byli rusačky. Ti, u kterých jsme měli bydlet, nám řadu dní zamykali v chodové dveře a tak jsme museli spát na chodníku. Ve Znojmě strávila dva roky. Pak přijeli do Znojemského JZD na brigádu kombajnéři a ona se do jednoho z nich zamilovala. Se svatbou však byly kvůli slibu odpracovat zde deset let problémy. Nakonec můj budoucí muž ale přišel za předsedou a říká, Žádné takové. Vzal mě za ruku, koupil mi za sedm korun prstínek a bylo to. Její sestra si odpracovala deset let a pak se provdala do Itálie. Ve 36 letech začal věře Sosnárové konečně normální život. Za manželem se přestěhovala do Odrovic u Brna a měli dva syny. Jediné, co jí idylku kazilo, byly po dalších 25 let pravidelné měsíční návštěvy STB. Vždycky 30. jsem se musela v Brně na Lenince hlásit, že jsem nikomu nic neprozradila. Můj manžel věděl, že jsem byla v Rusku, ale nevěděl, co jsem tam dělala a proč. Desítky lidí, které sovětská tajná služba NKVD unesla za asistence československých orgánů po druhé světové válce do komunistických pracovních táborů, už byly státem očkodněny. Ne však Věra sosnárova. Ta se po roce od podání žádosti dočkala jediného vyjádření. Úřednice, která má můj spis na starosti, je prý dlouhodobě nemocná. Nechápo vykrčila rameny. Kdyby mi těch sto tisíc dali, strašně bych si toho vážila. Dala bych něco vnukům a konečně bych si koupila dobrou postel. Přesňovala žena, jež se ze zajetí vrátila s těžce podlomeným zdravím. Zapomenout na tu dobu můžu, ale odpustit těm, kdo mi ublížili, to v životě nedokážu. Ale stejně, dokud budu živá, srdce mě bude být jen pro mou vlast. Ta byla a je mou největší láskou.